propagační rekord roku. Jan Smrčka, Malonový pilot a Petr Benáčan, marketing společnosti Toritory. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Úvodní otázka asi nemůže znít jinak. Jak vás to proboha napadlo? Tak už tady nějaké rekordy zaostali a nevím, jak tomu přišlo, ale napadlo mě to prostě něco zavěsit od té malo jinýho než už. A napadla mě ta Toritory, napadla mě vůbec ta mobilní toaleta, jako takový dobrý, protože už jsem jim říkali, že se bojí v tom kroku, to nebezpečný a tak dále. Tak jsem vymyslel jako konstrukci dovnitř a když jsem to měl celý vyšený a skoro i vyzkoušený, tak jsem zjistil, že je to zbytečný, protože u Toritory mají toalety, které vozejí výtahem. Takže jsme celou tu naší konstrukci, to byla zbytečná. Jenom jsme to přepočítali a zjistili jsme, že to může krásně vítat, protože jsme to odpovalo na výtahy. Ale nejdřív jste byli u nich. Co by na to? No, to mě zajímalo taky, co by na to, protože jako mobilní toaleta, to je jasný, to je první, co koho napadne, když lidi pod balón, tak bude ten mobilní, že jo, takže takže nápad šel od Hamzy nebo od vás? Tak dobrý den, ono to bylo z obou stran, my jsme dlouhou dobu přemýšleli, protože naše toalety, jak přesně říkala Honza, mají i řádovací oka, používají se na stavbách, když se staví velký stavby, tak se ta toaleta posouvá po těch patrech. A my jsme to chtěli zpropagovat nějakým vtipným způsobem. Vymýšleli jsme lecos, máme fotky, jak to lítalo na Sněžku, když se na Sněžce stavila Česká bouda, tak tam byly naše záchodky a vrtulníky vždycky vyvezli nahoru. Když byly plný, tak je vrtulník jsme z dolu, tam se vyčistili a vezli zpátky. Takže měli jsme fotky s toaletou pod vrtulníkem, ale nebylo to úplně ono. A tak jsme přemýšleli, co by se mohlo dát. A v tu chvíli se u nás objevil otázka s tím, že přesně říkal, potřebuji něco zavěsit pod koše, pod něco vymyslet. A nějak tak jsme si padli asi za 3 minuty do oka a začali jsme to celý připravovat. No celý to nebylo tak jednoduchý, to trvalo dlouho, musel si získat licenci. Tam jste viděli, ten rekord ještě o tom, že my jsme jediná Toritorka na světě, nebo jediný mobilní záchod na světě, který má leteckou imatrikulaci, takže my jsme jakoby jediná létající Toritorka, letecí společnost. No je teda pravda, že já jsem se na tím dlouho zamýšlel, kdo s tím poletí, protože já jsem celou dobu přemýšlel, že to tak jako vytáhneme na laně a to jsem netušil, že on to taky blázen, že to by to bylo jedno. A když to pak zvítlali na takovém testu, tak to asi můžu říct, že když se to testovalo, aby jsme získali tu imatrikulaci, tak se tak dohoda byla, že se to zvedne do nějaké výšky. Na letišti letí se 100 metrů třeba a hnedka se pustí dolů. No a když se to zvedlo, tak to se nějak zalíbilo a prostě s tím odletěl pryč. Mimochodem, musím se zeptat a nevyžaduju odpověď, protože třeba je to pohlostivý. Vy jste společnost, která má kořeny v Německu, je to tak? A tady se jedná o propagační rekord roku. Vy jste se těch Němců ptali. Jestli je to dobrá reklama? To asi nebudu radši odpovídat. Právě my jsme to konzultovali s našimi kolegy ze Slovenska a z Polska, kterým se to bylo tak strašně, že teda už byla dohoda, bohužel nám to překazala korona, krize, která tady proběhla, že jsme chtěli na festivalu Pohoda, který je na Slovensku jeden z největších. Takže bychom nad tím festivalem proletěli ze záchodem nad lidma. Ale celý se to bohužel zhatilo, to jsme celý plánovali i máme elektry z českých festivalů, bohužel víte, jak to dopadlo. Festivaly nebyly loni, letos bohužel taky z 90% ty největší nebudou, takže ještě tenhle Čechka máme připravený. A jenom k tomu ještě na naše heslo, teď se asi nemažte, my jsme pro každou prdel, takže tuhle tu chvíli, když on zas takovou prdelí přišel, tak to nešlo nevzít. Tak.